Ahoj, já jsem Domča. V tomto videu zodpovím nejčastější otázky ohledně těchto kombinéz značky Dirtley. Protože jsem jedním z prvních jezdců, možná i úplně prvním, kdo tyhle kombinézy v Česku vozil, myslím si, že mám o nich co říct. Takže pokud se rozhodneš rozšířit si svůj šatník právě o tuto kombinézu, poradím ti s výběrem správného modelu, velikosti, s údržbou a tak dál. Takže pojďme na to. Co je Dirtley? Dirtley je německá značka založená roku 2014. Název je spojením slov Dirt a jmén Lena a Jan, což jsou zakladatelé. Já jsem se s kombinézami setkala poprvé na závodech v Treuchtlingenu roku 2014. Jednu kombinézu jsem si hned objednala a v podstatě je vozím dodnes. A nejsou to jenom kombinézy značky Dirtley, ale taky kraťasy, dresy a přepravní obaly na kola, ale k tomu se dostaneme zase někdy jindy. Proč si máš koupit tuto kombinézu a ne třeba nepromokové kalhoty a bundu? Toť otázka. Jako hlavní výhodu vidím v tom, že ti netáhne na záda a taky nemáš bláto na hřišti, protože já když jezdím v kalhotech a v bundě, tak chtě nechtě se mi sype bláto i z kalhotek a to se ti v kombinéze prostě nestane. Další výhodou je to, že je z pevného materiálu, který se nedostane při prvním pádu, k tomu se ještě vrátím. I když nemám zkušenosti moc s jiným membránovým oblečením, takže to nemůžu porovnat. No a navíc kombinéza mi přijde fakt sexy. Který model zvolit? Pokud to mám říct jednou větou, tak asi takto. Pokud máš dost peněz a chceš univerzální kombinézu na XC, enduro, sjezd do bike parku, na cestu nebo kamkoliv jinam, vem si Core. Core má totiž odepínatelné nohavice, to znamená, že na enduro nebo XC si je odepneš a do bike parku nebo na sjezd si je třeba necháš. A to z toho důvodu, že nebudeš mít mokré chrániče a nohy. Další výhodou je kapuce. Když máš třeba malou helmu a venku je fakt peklo, tak ji určitě oceníš a naopak, když ji nevyužiješ, můžeš si ji srolovat. Další výhodou je to, že Core má nejvyšší vodní sloupec a nejlepší prodyšnost a taky má reflexní prvky, takže na cestě budeš vidět. Takže za mě je Core značka ideál. Třeba model SFD je taky super. V případě potřeby odepneš nejen nohavice, ale můžeš si odepnout i rukávy, ale trochu mi u něho chybí kapuce a reflexní prvky. I když bez těch se samozřejmě obejdeš. Model Pro má sice kapuci a reflexní prvky, ale zase má jenom krátké nohavice a já fakt nesnáším mokré nohy a chrániče. Takže já to mám rozdělené tak, že na XC a enduro vozím Pro a do bike parku a na sjezd vozím SFD a Core. No akorát, že většina bikerů si asi koupí jenom jeden model, takže si bude muset vybrat ten, který jim bude nejvíce vyhovovat. A aby to nebylo tak jednoduché, existuje ještě model Classic, ale protože to je základní model, tak jsem ho ani neskoušela a tím pádem vám ho nemůžu ani doporučit. Jak vybrat velikost? U mě velikost kombinéz odpovídá velikosti oblečení, které běžně nosím. To znamená u dámských střihů velikost M a u unisex střihů velikost S. Pokud chceš, podívej se na web dirtley.de, najdeš tam u každého modelu tabulku velikostí a taky takovou jakoby kalkulačku, která ti vypočítá, jaká velikost by ti asi měla sedět. Pokud váháš mezi dvěma velikostmi, vyber si raději tu větší, protože je dost nepříjemné, když ti to táhne v rozkroku anebo na zádech. Jak je to s pocením? Kombinézy jsou ideální na jaro, podzim a zimu, v létě je v podstatě nevozím. Jinak mají nadstandardní počet ventilačních otvorů, pod paží, na hrudníku, na stehnech vpředu, vzadu a model SFD má navíc odepínatelné i rukávy, ale ani jednou jsem to nevyužila. Jako ano, spotíš se, když šlapeš do kopce, ale já se třeba spotím vždycky, když jedu do kopce a je mi jedno, co mám na sobě oblečené, vždycky to mám propocené. A myslím si, že ani ty to nemáš jinak. Prostě na vrchol se suchý nedostaneš. Je materiál dostatečně pevný? V této kombinéze jsem mockrát nespadla, ale jeden pád stál opravdu za to. Bylo to ve finále Ligure, tehdy jsem spadla na hodně ostrou skálu, která mi rozsekla loket až skoro na kost. Tehdy na zašití padla asi 3 klubka nití, nějakých 50 stehů.
Ale světe div se, ta kombinéza byla prostě v celku. Jak se o kombinézi starat? Já to dělám většinou tak, že ji pouze ostříkám hadicí a nechám volně uschnout. Až když se stává, že mi nejde zapnout zip, protože tam jsou drobné nečistoty, tak ji dávám do pračky a peru asi na 30 stupňů a na nižších otáčkách zhruba 800. Používám taky speciální prášek na membránové oblečení a čas od času ji ošetřím impregnací. Na závěr bych ještě shrnula výhody a nevýhody těchto kombinéz. Takže mezi výhody patří to, že ti netáhne na záda, jsi dlouho v teple a v suchu a využiješ ji třeba i na jiné aktivity, jako jsou lyže, čtyřkolka a podobně. Jako nevýhody vidím to, že se špatně čůrá, protože se musíš kompletně svlíknout, teda hlavně nám holkám, a za druhé stojí trošku více peněz, ale každopádně se to vyplatí.